Dobrý den. Tak určitě. My jsme tady přijeli udělat úspěch pro český hokej a český hokej na ten velký úspěch už čeká dlouho a jak říkám, my se o to musíme porvat a nás nic jiného než medaile nemůže zajímat a já věřím, že když se o to porvem, tak nějakou tu placku uděláme a já věřím, že bude minimálně zlatá. Ale bude to strašně těžký a Rusáci chtějí vyhrát a Kanaděni chtějí vyhrát a Švédi chtějí vyhrát a Fini chtějí vyhrát, takže Američani chtějí taky vyhrát a jak říkám, my musíme hrát tu svoji hru a musíme jezdit po prdeli. Pardon, omlouvám se a jak říkám. Tak určitě. Já jsem rád, že tady nejsem jako nějaká hvězda a já už jsem si svoje reprezentaci odehrál a teď jsou tady noví hráči, mladí hráči a jsou to dobrý hráči a což to bude na nich a my se musíme především sehrát, protože my jsme měli zatím jenom jeden trénink a ten trénink byl strašně pozitivní a my jsme na tom tréninku zkoušeli nějaký variace a na závěr tréninku se trenér rozhodl, že to trochu odlehčí a řekl, že budeme hrát nahoněnou a tak jsme hráli nahoněnou, ale my jsme tady kvůli hokeji a podmínky jsou pro všechny stejný a každý zápas začíná za stavu 0-0 a jak říkám, je to sport a jak říkám. Tak určitě. Víš co, ty zranění k hokeji patří a já budu připravený na ten první zápas. Věřím, že se o to porvem a že nějakou tu medaili určitě uděláme a tak určitě díky.